Toto video stojí za shlédnutí. Jak to řekneš anglicky? Nevíš, viď? Stojí v češtině je sloveso, že jo? Co dělá můj pindor? Stojí mi. To je ten důvod, proč tam Češi masakr chybujou, protože v angličtině ti nestojí. Není to sloveso, ale přídavný jméno. Hodnotný. Word h, ale prosím tě, nevyslovuj to word. Je to worth. Klidně si to zkus. Worth. A bacha, pojí se to s ingem. Častá chyba. Takže můj profil stojí za sledování. My profile is worth following. OK? Takže stojí to za to vyzkoušet. It is. To je hodnotné vyzkoušení. It's worth trying. Ovšem, vzhledem k tomu, že to worth vyjadřuje doslova, že je něco hodnotný, tak to pojíme i s penězma. Takže když chci říct, že má něco hodnotu 10 tisíc, tak to je worth $10,000, for example. A třetí nejčastější typ použití je s podstatným jménem, například it's not worth the money, it's not worth the time, it's not worth the effort. Častá fráze, nestojí to za tu úsilí, za tu snahu.